A určitě jednou. A nebo sám to buráka, no. Dobrá hlouba, blbáma patečka. Já tam cítím tu prochorajdu. Cítíš prochorovku? Já cítím svoje nohy. Takže nazdar parto, my vás vítáme u dalšího streamu ze hry World of Punks. Dneska to Nazdar doufujeme parto. pojede, když už jsme vynechali neděli, jdeme v pondělí. Protože ty neděle se neosvědčily bingově a hlavně to vůbec nešlo. A teď to vypadá zatím, nechci to zakřiknout, že to jede. Pane Tome. Uvidíme. Již 30 vteřin běžíme bez ztráty kytičky, bez ztráty jakéhokoliv paketu. Žádné balíčky jsme nestratili. Tak uvidíme. A hra čeká. Jo, to je ta prochorovka, říkáš? Jsem zda, jestli to je u mě nebo u tebe, ale jeden z nás už teď právě jako není na CS-ku slyšet, robotíš mě. Výtečně. Tak to mačkám dvojku a pojedu hardcore. No, mám teďka ping 583, to je velice super. Michale, děkuji, 15 měsíců nemožné, ty vole, úplně skláním se před tou velikostí. Co mě nejde vydržet? Nás dva poslouchat 15 měsíců, ty vole, to je. Co by nás dva tebe? Vole, no, hele, jde track. Skoro, že už to nejde. Zasáhnul jsem spojence, jak to napsal vykřičníka, dostanu banána určitě. Počkej, já tě dneska strefím ještě jednou omylem. Banána je tamhle. Škoda, protože je tamhle, protože ještě nejsou to, tak to budu linkovat. Ne, kde je to škoda, ještě nevidím. Do prtis to je škoda, že jsi mě neviděl. To je škoda, že nevidíš škodu, ježiš, Aston Rex do prdelky, jo. Tak to asi jenom odsud, co? Všim si z toho? Proč je to? Taky Aston Rex. Ty vole, motáš se tady jak vítr v bandace. No já ne, ty jsi tady mrtá, proč je to? Vůbec nevím, proč jsme se měli jako tři. Já hlavně nevím. Komu, ale mě za co, do prdele. Ach jo, to tady akorát odsrů. Škoda. Tady na tom budeme hodně někde. No, nevím, jsme to udržet, ale tady musím dělat, ale jestli tam svítíš, tak tady nebuď, protože tady byl boss, pak tady bejt. Můžu se pokusit ujet, ale... No, 416 na nás jede. Přestřelil, ne, kámo, tohle. Dobře. Tak. Ty vogo, jak ho můžu dinknout. Jasně no. Oni to tady ochuje, jdou jako těžký pushing. No jako zatím se tvěře, ale umřou tady strašně no, za chvíle. Ježíš, tyhle kameny tady, ty vogo, ne. Já bych ten bordel zakázal, co tady na té mapě je. Tak co, dámy a pánové, je nás vidět, je nás slyšet. Ty vole! Já už sejmul, já už tady rozstřílel celý řecký opidum, ty vole. Já jsem snad nezaznamenal jiný hit než do toho, do šutru. Ajajaj. Hele, ty tanky mi ale nějak poskakujou, ty vole, no. Nicméně, nedrží. Wow, tady máš tank celou dobu. Dve. No na středu, tam byla 34 dvojka, ty vole, jen to hvízdlo. Já tady řeším, jo, 50, to už je mrké, blbý. Ne. Haha. Jdu tetíček můj, jsem spokojený. No, tak se mimo, jak se říká.
Nebuď vyplašen. Jo, tak AV5 jsem docela troufá, co? Nevím, já jsem tady měnil teďka s tím. Co bych ještě dal? Myslím ta naše AV5. No, to proč to bych chtělo zabít? Já ho dingnu. Já nevím, jestli to proč to, když ho svítím. Nedič. Dobrý, teď dostal. Jo, když ho svítí, proč to, aha, tak to je dobrý. A úděs na ní jede, úděs na ní jede, je to v pohodě. Míříš na něj? U koho? Na údě. Na proč je to? Ne, já mám teďka co dělat, můžu na ně zkusit? Se no, asi ho dám. No, tak jestli co na to dám. Já si ho dám. Dobrý. Dobím, spíš to buráka tady potřeba pořešit. Myslíš to jo, už si popojil, dobrý. Hele, tak pojď sem, přepadem tady té 56.8. Já bych chtěl teďka spíš toho braka. To je, tak to ještě tak nemůžu, jo? Mhm. Aha. Ale to je napitel, protože on mě nekraje už čudes, jo? Takže já to musím vzdát a přijede nám sem tudy, tím pádem pak burák. OK, já jsem tady zabil teďka tu 56. Že ta je vyřešená, vede mu dva tanky, hele, i bohápka, takže si myslím, že v klidu. Takže se nejde tak, ať tě nezabije na klid, no. To se zajít sem ke mně víc. Já bych mu teďka třeba v klidu přijet tu 34, kdybych viděl, kde je ten burák. Že na mě nevyjede. Ty ti ho svítím, vole. Jo, tak když budu vědět, že na mě nevyjede, že ne, bych tady 34 dál. No nevyjede na tebe, když je tady na pláži. Dobře, ok. Má jednu venku. Ježišmarja, vole, mě zapálí. Jdu tě na toho buráka, ne, to už buráka. Je mi to jedno. Zumřelo. Je tam sučko vzadu a zapálil mě. No, se bám, že tam je sučko, jdu ho svítit. Zabijem si trhodla. Nádhera, jak s tobou nikdo nejede. Uh-huh. Moc se mi to líbilo. Jedna dvě vystřelená. 258, 250 vejka mě střílí, jo, zezadu. Účko, no, jo. Jasně, no. To se nechceš. Je na balkonku, no. Tak, ty vole, dík, že jsem všichni pomohli. A dobrý, to aspoň ustříleli. Neustříleli. Já myslím, že se mnou ty lidi pojedou, no, škoda. Dobrá. Tady minimálně Artina na umření. Mě pomohli. No jo. Myslím, to je tupé zprava. Dobrá. Už musíme vyhrát, ne? To přišli o strašný zápek. No ne. Právě, že asi úplně ne. Artionka druhá pryč. No berou o tank, ale jsou všichni na ránu tady tanky. Či úplně ne, ne? Má tím s tankama. Leve plné, jak musí všichni vyhrát tady, ne? To nevím, pojď ven. Jo, jdu, jdu tě jenom vidět. Ty pindio, ten dostal teďka strašně, no. Necouvej, promiň už jdu ven. Ty vole. To se ti mě nechtěl vidět. Kotva, je to kotva. Leve ho střelili dva tanky ze zadu, tak jako reakce si do toho ještě couvnul. Ideál. A dostal další dvě od těch sobek a dobře. Dobrá, no, taky, dobře já. Přečetl tu situaci. Chtěl si zmást svůj prdelí. Jo, máš kamana. To se tady bylo hodně. Ne, prostě kamana, nemám co k tomu. Jak to? Máš
plnou garáž tanku. Nemám jako nic, co bych mohl vzít kamanoli, když nemůžu vzít lighta. Mno se manem se blbě hraje, že jo? Prostě, jako v tom smyslu, když nemáš rychlý metko, že jo? A vlastně tak nějaký jenom burák, který mi přijde, že je v pohodě, jo, manoli. To bude přijde. No, mě už to je jedno, v čem hraju. Mě to nese všim. Jinej, štang mast. Jo, jsem se jako budíčku nepřipím. Bludíčku, nebo co to je? Tak. Pan Tom, ty jo, se vymodil tank. Bez pravidel. Hen, vole, hen. No tak, to bylo stalo. Excelentní. Chceš tam pušovat? Nebo ne? Vzhledem k tomu, že jsem dojel sám, ty vole. Všichni se na mě vyprdli, tak asi... Možná já, když vidím toho garda a tu heavenu, tak asi jedem. Jsme to Indiana spolu. Takhle pojeď. Jedu tě, jedu, co nechyc můžu. Já. Ho! Dobře ty. 59 na ránu, no. Na Amoreček mě dal první ránu. Tak to není žádný malej troupa, ty vole. Ani se nerozsvítil. Ty vole, hochu. To jsem nečekal. Sorry. Taky ne teda, no. Ty vole, ale... Nebo ho nestalo. A tak jo, přeju mu to. Tak já motor. Ty jsi taky mrtvý, taky ty 59. Má dobrý modík. Budu jiný modíky tohle teda, no. Tohle jako jo? Budu jiný modíky. To je jiná práce, ty tomu vole. Tomu jako nevěřím, sorry, tomu nevěřím. Jako jestli někomu detrekne a dá motor jednou ránou a druhý mu dá Amorek, tak je asi 100x lepší než Marty, anebo tohle používá mody. Třeba to umí prostě trefovat. Pak musíš podívat po bitvě, jak dobré je. Třeba už má 168,5 tisíce bitev a to už pak víš co jenom, takže tohle střelím sem, odpálím mu věci, tohle střelím sem, odpálím mu hlavu. No, musím mít asi tak 1 milion bitev, a říkám, musím tak 10x lepší ještě než Marty. Třeba ty taky víkem střílet, ale musí ty emorky teda jako ne vždycky vycházet. Asi tak jako nám všem. Ty vole, co rána to motor prostě s detrekem, to je jasný přece. Já se co rána to Amorek. Typa 59 nehraju, už to bylo blbý. No tak to je jasný, obzvlášť se ještě s typem 59, to už nesměšňuješ úplně soupeře, ty vole. Ale to byl pořád Lemor, zase Lemor. La Amoreka. Ten s tím, vole, s tankem, který nemá pene. Zepředu mě dá Amorek, ty vole, tankový, který má zepředu ze všech medek snad největší pene. Teda pene, pancíř. Ještě to neumíš, ještě se máš hodně co učit, chlapče. A jako mě trefil jako teoreticky ze zhora, no, to je pravda, takže vlastně pancíř nula v tu chvíli, no, ale stejně, no, je to náhoda. Společně s tebou a s tím. No třeba ne, ale podívám se, jak je dobrý. Pak se podívám, Ježíš, nezastavuj, škodovko. Vidíme jedinou výhodu, kterou v této bitvě máme, a to jsem já. Celá skromně. Ještě je tady bulldog. Když od té doby, co tady skriplili tuhle tutu, tak... Je to vlastně jako jedno. Zkusíte se svého buráka, ten tam asi nebude nejlepší, kamo. No, nebude mít nejlepší nic, no ale...
Je sere, jak tady. Čílej, poslechni svého pána, ty vole. To není můj, jo? To není můj spot! No, jdete. To má každý dělá tady. Ty vole, tak se třeba nasral. Tak jo, tak asi zajedu. Jo, Badger, jdu do prdele. Užijte si to tady, vole, všichni. Badger, jdu. Ty vole, nejlepší ty vole, ty vole, jděte se vyspat všichni, hoši. Seru na to, ty vole, fakt. Není to moc dobrá pozice, viď? Jo, ty oni tady pušili do druhou stranu a nám to ani nepomohl, protože jako... A nic, takovýhle lidi nebo. Bylo asi rychlý, viď? Ale to bude rychlý. Tohle to. Můžeš mě nataktizovat, co bych Petr měl teďka tady dělat. V téhle pozice. Nevím. Vůbec nevím. Ježíš, tak do mě aspoň nestrkej, ne. Už se na mě lepíš jak guzní, vole, guzníč. Ani jedna, zajímavá. Ty vole, jak jsou tady všichni na tom nejblbějším místě, ale budeš. No, to poslední dobou, ale takhle vypadá vždycky, no. Umíš zepředu, jo? To umíš mm-hmm. Jo, díky. Mm-hmm. Nazdar, želváku. Čau, bejku. Vole, a zase si bude mě najde futura, jestli vystředí, vole, tak mě sejmu, co chce. To na vás spotne 92, vole. Mně ne. Aha, výborně, hele, teď, všechny, vole. Škoda, že není hovno. Pochu, kdyby bylo hovno, tak se vezete už, vole. No právě. Jo, to už jsem taky dlouho neviděl, že by to někdo prorazil, ty vole, jako to. A zase tam pojede, ty vole. Že zná tvoje pozice. Hele, 92. Oj, paráda. A už to můžeš jet asi tou levou normálně. Ještě mi do bůčku. Jsem to, no. Jsou to, ale moc se toho tady bojím. Podívej, jak tady umírají ty naši. Třeba no, ty, tak já jsem říkal zleva, ty jedeš zprava, ten, víš? Ten se jako zahrál levou, je to blost. Nemyslíš, že levou, jo? Tam už to bylo vyčištěný, jak umřela ta 92, že jo? Se právě myslím, že oni je právě hlídají z toho středu a ty to nespotne. Ještě jeden light, víš, toho se bojím. Ale zkusím to, dám na teba. Jsem tady brutální, vole, přejezd. Brutal pushing. Tak mě zase pěknu přijde, že tam spíš prohráváme, ne? Levou. My prohráváme všude, no tak oni tam stejně už nic neudělají, že jo? Tam se to nedá nikde vyhrát, tam tu stranu, ale... No tady tu jet. Tak jo, tak je tady ještě druhý light. No to je to pro, jsem jako tak nějak čekal, no. To je přímo v tý... V Roklince, jak se říká. Někde bude, no. No, v křovičku. Bacha, tě tady odsud nenaložej teď, až budeš přijít. Mě nevidí teďka. Ty vole, tak. Tady tě ale on uvidí, jestli je na středu, no, bak na to. To je zkoušek, jenom tak píkovat to vidíme. Jo, on už je tamhle, takže dobrý. Ty vole, ani jednu. Ajajaj. Ale můžeš si jet tu levou, no, teď. Plus dvě hápka už vedem, vole.
takovém pláčkový lajně. Nejsou arty. To jsem zkusil, no, ale víš, jak to tady ještě je špáčkový lajně, zase dlouho nemáš deskovat, když jsi pak hrozně smutné chvíle. Tak oni tam byli na to, nadspaný všichni, chybí ti vlastně jeden tank, no, to je tato celá MXO. Ne, ještě jedno, ještě jeden tank, nebo nesvítil. Tohle a foto ne, doufám. No tak ještě může být bot a... Teď tady spotne ten bot na proxáč, jo. Jo, jo, to je zbyt, kde potřebuje. Ne, to tady projedeš, si myslím. Ne, potřebuje celou střed, jo. Abych chtěl ještě dál, nebo něco. No to já právě tady můžu pomáhat, odsaď, protože jsem se sevdajel, víš, že se je spotnou. Že už nemají kam, že jo, jsem dozad. To musíme vidět. Jo, a přišlo umírá rychle, tak já jdu pro toho bota. Je, on je schovaný za barákem, to není žádný debil, hochu. Tak to jo, tak tady... Jo. Už mě nevadí, že mě předtím dali amorek. Tady někdo tak dává, funguje. Tady někdo ty logo, takhle se zapínají ty mody, aha. Tak už mě nevadí, že mě dal vagorek, dobrý, říkal jsem, že se dobře hrát toho idiota, ale... Ale takhle. Ty jak to úplně poslal. Chudák ty vole Crypto Shadow, nebo jak se jmenuje, vole. No. Crypto Shadow ty vole úplně. Takovou zemřel bídnou smrtí, bonga bonga. Jo. Tak jak se to hraje, ty vole, dámy a pánové, takhle já to neumím prostě, takhle ne. Dvakrát na stejný místa, no. Bang, bang. A bang. Dobře on, dobře on. Jak ho ani ti neselhává dělo, jak to, ty vole, já vždycky uburáka. Čiže taky milion dlouho doměřuju, milion let, jo? Mhm. No to je děle, tyhle si nás potíš ty. Pojď a jeď, jeď, teď už nesmí zastavit, teď je to nejnebezpečnější místo. No to úplně není. Oni už jsou tady vzadu. Tyhle stihli zdrhnout. No. A ten je tvůj, ten je tvůj. No to už nemotočí, nekouká. Na penisy, nekoukám. Mhm. Nás dá druhou, jsem mu ještě dál, dobrý, tak to tady odjedu. Do mě, aby se nasrál, že mi nedá, ty budu. A jedu si pro něj, kamaráde. No ale ještě jeden. Ty pičo, nejedu si pro něj. Tak to tady otočím. Teď se jdu pro něj. No, jasně. Teď už můžeš. Keď. Nesmíš zastavit ti. Chyba kde je? Chyba je. Nebude. Jak pancer S to. Mámhle, hele, zdrhá furt. Ah! Aj karamba. To je nasrát ten pás. Nebo jdu po něm. Pot. Máš bot za spot? Tak a teď ho ram. No, škoda. Jsem se na něj těšil. Dobrá, ale no. Takhle jsem s tým bytom něco udělal, tak mám docela radost. To bylo docela v pohodě nakonec. Ano. Ale myslím si, že to bylo hodně díky tomu amorku, ten mě docela trošku skrmel. Fullovou revítku si tam spapnou, ten tak... Že nejela bala vajíca. Asi si to šopnu a dám stejnou obrazovku jako nějaký, jako ten spodící té. No, bylo to husté. No. Tak ukažme si na něho. No jo. Na koho? Shady, vole. A co? Ten mistr v 59.
Je jeden z největších borců. Jo, kolik má? Je dobrý. Pak je dobrý, jo? To. Ajde. Ujde. Já nemám co mluvit. 60 bitů. Tak kolik má? Vole, myslel jsem, že byl horší. Asi 6000 bitev má jenom. Jo. Ale už to umí. A už to umí. Tak to je dobrý borec. Takže žádný malý trouba, jo? Kdyby si s ní s náhodou jako myslel. Mě nebavilo tuhle hru hrát prostě s modama, jako. Znám se proč, jako vlastně, jako jediný důvod, že jo? To hra založená jenom na té radosti, že jsi jako lepší než někdo, v tom smyslu, že ho jako, že se něco jako naučí, že něco vybojuješ, že jo? A jako by se jako radost toho, kdyby jsi věděl, že prostě oni s tím nic nenadělají. No, jasně, jasně. Je úhel pohledu typa člověka, který přesně by přemýšlel, vlastně se plaví na tom, že je ten nejmocnější boj. Jo, jo. Jasně, jo. Tak jo. OK. No, no. No ty vole, ale tak jsi Jantar? Jak Jantar, tak jsme tady vedle sebe, ne? Tak proto to zkouším, no. Jsi se jako... Nejsme vedle sebe. Právě, že nejsme vedle sebe. Já jsem si poprvé to pojížděl, ty jsi pořád blokoval. Jo, výborně. Děkuju. Co stalo? Co se stalo? Já tam nejsem. Dneska to vypínám. Já hra mu přináší pouze bolest. Máte nahoře 60 TP, nebo tam simu? No, tyhle ty mě simu. Erové, nazdárek. Taky lišák, vole, já jsem odlal lišáka. Ty oni můžou se... Blbě, že nám nikdo netlačí v tom tunelu a oni z toho tunelu vybíjejí ty naše tary, no. Ne. To je, hele, to je jako ani nám opácky, jak říkám, že tady prostě nejsem schopný nic udělat, no. No, já jsem měl být většinou schopný něco trefit, vole, nevím, zase mi to cuká a... A sere se to. No, už tam ty 60 let za váma, tak bacha, jo. Víš, jo, to 60 let, že jo. Jak to tím už udělal? Já myslím, víš, že tady je prostě, ne? Mám takhle dvě, trenére. Toho palíčku, jak se říká. To je blbý, že už jsou pode mnou, no. Dokážeš střílet na ně? Teď ne, když mi povědou, tak jo. Jo, tady na to třeba jo. Takhle jednu dám tady třeba. Bedežek. Ach. Erové, začíná to být špatný, no. Zase to začíná naskakovat teďka, že... Už mám 1900 spadlejch a začalo to teď, no, tak to možná je prostě tím, že v té špičce tady někdo hrozně drtí, protože než začalo... Můžou samozřejmě. Řekněme, že než začali 3/4 na 9, no. Teď mám třeba 0. Takže na pitlík. Všiml jsem si. No, jako je to na prd a už se to projevuje i na té hře, že to skáče a pak samozřejmě dingáš, no. Nebo tobě to ukazuje, že dingáš, tam kdyby to viděl, tak určitě viděl, jak ho mysneš, protože prostě máš desing jak prasa, no.
Takže to bohužel asi nepůjde, no. Zkusíme přečkat ještě jednu bitvu. Já mám červený oko jako svině. A toto doteď běželo relativně dobře, bych řekl. No, víc si právě běželo doteď dobře, no. Může být nějaký lák nebo něco. Tak. Dobreš. Nějakou heavinu určitě, protože... Nějakou desítku. Ale jo, jde to, jde to. No, takhle, no. Nebojíš se, že budeme desítka? Myslím si, že si ztratí desítku rovnou. Nechci. OK. Tak si zkusím tohle. A. V desítkách asi budem, že jsme ještě nehráli jako top tier, ale... to už se teď nenosí. Třeba se to změní teďka. Minule jsme přece hráli jako mezi osmičkama. Mm-hmm, no právě. No podívej, jsme dokonce ty jako v sedmách. Ty jo, paráda no. Ale tady jako... ale pak té 30 a bojem akorát. Pade 120 nepříjemný, ale jinak jako sranda, ne? Za všechno může Arrow, přesně. Arrow přišel a začal to hnedka cukat. No jasně, přesně. No nic. To máme na koho svíst. Tam dojedeme a uvidíme. Ale už to fakt vypadá ještě hůř a hůř. Kvalita streamu vypadá na pitlik. Nazdar Palče, čus čus. A teď mám zelenou. Takže by se to zlepšilo. O trošku. Tak uvidíme. Dokonce i pink vypadá stabilně. T29, to je tank. Takže... jak to ML2 prodal, vidíš to? Ale úplně. Kurma jel, pro boha. No protože je idiot, jo. Ten místo, aby dojel na ten kopec, minus, docela klíčový tank, tam přes věž to mohl hrát, že? No, tak nejlepší tank tady tý bitvě nám právě umřel. A jinak jsme v klidu, no. Přejedeš to, jo? Jdem to přejet. Ne. Bude to hodně peklo. O, to jsme neskončila. Dokázal bys mě tam pustit a hrát to přeze mě? Počkej. Kecáš, kam jako? Jo, přímo do kopulky. Ty naznačil, co je ruský dělo, co? No, mám tu kopulku, to je na blbý straně, no. Vole, ještě jednou do mě stečíš tady 20 a půjdeš. Půjdeš tam jako první, vole. Půjdeš. Ty půjdeš. Je moc super, když ti zmizí ten tank, kde je to vybaví taky. Tak na ní vidíš, jo? Uhum. Aha! Tady přijeli kluci, ty vole. Uhum. No tam totiž nikdo nekouká. Se netrpím nic. No nic, no. A už to je asi enda, no. To je 30, ale. No tam už rozhodně nevýždím na té 30. To nejmnou, dobrý, to je v pohodě. Tady tady vybejtím takhle z dálky. Vystřelil, ale... No do mě. Jsem nejmnou ráno. Jdej také. Chytit nemoc pohlaví. To prdele už.
Pak? Té 30 přejela, no. Dobrý, aspoň dostala. No chudá mi to hovno za milion prostě. Jen koukni teď, co? Takže z druhé strany to docela dobře čistí, aspoň. Co ne? Tak ničo, no. Tam nahoře to je nějaký drsní. Do prdele, co jsem mohl tady vět, tygra, já si nic neudělám. Že víš, že má nějaký měřák nabíjení, ne? No, co stalo? Nic je. Ale my jsme asi v píči, no. Ne, proč jsem to udělal, to jsem to pak chcel. Co je tam nějaká mrtvola, říkáš? Nevím. Ježišmarja, vole. Vole, říkáš, že tam je v prdeli, jo? Je škoda. Záda, jo? Si musí projít teda, OK. To je celá hovno situace teďka. Já budu se teď jednou ještě vol uličku dál. Nejezdí tam. Ne, ne, ne. Ne, KTčko a tak. No. To já vím. No, to tady naznačuje. To je potřeba rozsvítit, ale to je v pohodě. No, ještě tady to zabiju hrozně. Ty byla to skoro nártená ještě, no, dobře. Ty vole, si děláš prdel, no, tak dobrý, tak to nám prohrálo hru. Tohle mohlo být ještě vyhratelný, kdybych tohle dál, tak tady to byši umřeli už, prostě. No, bacha na té tři tu, no. Dobře, tak jo, a teď pojď. Hele, tenhle umře, dobře. Dobrý. Vykloni, tak dobrý. Nejdá prostě. Dobrý. Dobrý, že nikdo jiný nejde, to sám. Dobrý, srovnej to a jeď domů. Drž. Záda. Já vím, to už nedám, už to nedám, prostě. To už nejde. Bohužel, už to nejde, škoda no. Ty vole, na tady to bych ještě měl, přesně to bychom měl dřív, škoda no. Kdybych ho zabil, tak bychom to vyhráli. Že bych byl na tu 120 už připravený, víš? Co myslím, nebo vyhráli, no, bylo by to ještě těžký, ale... Tak co říkáte, srovnalo se to, ne? Srovnalo. Teďka to je zelený. Takže buď je to zaseklý, anebo je to na hovno. To bylo dobrý.
Pedro. Co budeš? Na pohodně jdu, tak to je dobře. Je už to vecí země, ajajaj. To je furt zasekané. Ten musel plakat, když se musel trojit, že z toho by byl. Don Juana. Tak co k tomu dáš? User in your channel timed out. Panu Tomovi to spadlo. Tak vyčkáme. Takže to vypadá, že se to už chytlo a že by to nemuselo blbnout. Na to mrknem, jak rychle to tom stihne. Nechci dávat, protože to mohlo špatně dopadnout. No, koukali jsme na to, ty vole. Trhazuju. Chvilinku a jsem tam. Načítaj garáž, jo, co zadavé. Tak ale jedu ten nejdelší načítaj garáž, jak na podvodu, co jsem kdy viděl. Jo, viď. Ty vláho, tak to není možný. To někdy jako fascinuje, jak dlouho se ti může nahrát prostě garáž. Přesně. Jako, co vlastně v té garáži je tak složitýho, že si musíte kdo odehrávat. Jako asi ty modely tanků, to je pravda. Ale proč to je tak složitý? Nevím. Chce už přiblížit nějak, že by bylo. Chceš být ve? Nejsem, čekám na tebe. Čekáš na mě, to je dobře. Dík, jsi hodnej kámoš. Jo, tak ale prosím, Vodko, no tak, synchronizace vybavení a spotřební doplňků, hele, to už to musí být, prostě. Synchronizuj to. Jak už to synchronizuje, jak už to musí být. To znamená, už je tam a jenom se to přepočítává. Mm-hmm. Ještě mi to nenapsalo, že bys tady byl, ale jenom tak. Tak, jo. Ty keci, aby mě zdrželi, já myslím, že nejseš se tady, vůbec tady nejseš. Budem dělat, jakože něco děláme, jo? Napiš mi tam třeba synchronizace. No. Tady jsi opustil odřad, tyvo. Ne. Tak ale pojď. What? Ten to zdržuje. Ty lidi, tak to je snad nejdelší načítání, co jsem kdy zažil. A to upozorňuji, že mám odko na SSDčku. To bude určitě ono. Teď už to tam bude, já to vím. Takže tam načítání hry. Ty vole, nejseš furt ve hře. Ty jsi pustil jinou, ne? Ne, ještě aktualizace garáže, to si děláš. Já už tě vidím, pozvám. Spotřebuji doplňky. Ty vole, není možný. Už tam jsem, dobře. Tak to vás. A je to tady. Tak jo. No. A to bylo strašidelný. Jo, takhle jo, ty na mě. Počkej, desítky, jo. Metko se ti zachtělo takhle, jo, na prasáčka. Že bych na něj dostal chuť. Jo, zkusím to. Budu smutný, ale zkusím to. Hmm.
Tak, skvělá mapa, myslím, že skvělá mapa. Jako já tuhle mapu mám hodně rád. Myslím, že to je jedna z nejlepších map ve vodku. Mm-hmm. Ten ti umožňuje ohromné taktické možnosti, de facto z jakýkoliv strany téhle mapy. A de facto vždycky máš třeba 4 na výběr. Tak já už nebudu lhát. Kam jedeš? Já se si půjdu hrát to zezadu. Ne, kam pojedeš? Na střed. Na střed, jo. Nejsou vrtinky. No, jako zpráva, no právě. Jsem přemýšlel o tom levém puši, no. Vlastně to byl hostlý. Vždycky je tam vybangujou teďka. Nejsou tak... jako vrtiny, no. No. A vždycky, když tam jedu, tak dostanu strašně na prdel. Ale strašně. Tak Leopard tam taky nejde, tak nic. Vidíme. To se mi děje furt teď. Ty vole, co to je zas? Už to zase skáče. Už zase jenom co? No, že to tam už zase nedá hrát, víš. To asi je. Nečekal nic jiného. To já netrému. Já taky netrfím, co se toho dělají. Ne, nejde to hrát. Prostě nejde. Musím se omluvit všem, ale nejde to. Jasně, vole. Já to píchám. Můžu. On si pro tebe jako hodně dobře byl, no. Prostě já nevím, tamhle je se, asi naše tanky, no. 5 tanků tyhle na bejzu a... Tam máš všichni tanky vzádu, no, to je prostě problém. Bacha, jo, zprava Leopard jede. Myslím, ten ještě pořád počet, ne? Musí dělat, prostě. Ty vole, ne? Jsem smutný ještě víc. Máš je už všude. Strašně boží, jak jsou ty borci na... Ty vole, borci jsou na bejsu a nikdo nic. Mě tady moc boží, musím říct, no. Ano, ano. No, ještě typy nevy neviditelné. Jo, je tady. Je k němu. Prostě. Vykouk si, jo. Tady nejlepší prostě ze všech. Škoda, teď vás moc nevidím, je to na prd s tím netem. No jo, Rové, je to tak, no, nedá se to moc hrát a... A tak to je prostě na pytlík. Nebude to problém Rova. Nicméně teď to aspoň trošku běží, no. Jsme za to rádi. Přesně tak. Ještě chvilku dál, ale jestli se to začne jebáti, jako to bylo třeba teď, tak to pak nemá cenu, no, protože pak mě to rozčiluje. Jenže my taky chodíme do práce a nejde streamovat od 6 od večera, že jako net dá. No, to je pravda.
Hele, tak co? Co to máš? Další ve sbírce. Pledu, nebo dukátku, nebo jak to nazýváš. Mám tady samozřejmě ty nejlepší z nejlepších. Výběr z hrůznů či z bobulí. Je 4, to je? Jsi vzal z PS4? Mm-hmm. Není možno. Jo. Tady jsem ubytoval teďka na zkoušku DPM za rychlost. To se tam turbo a docela zajímavý čuče, musím říct. Jo, nepojím na ty metka radši, když jsme se narodili tady, jakože doprava, nebo jsi šit doleva na ty heaveny, odsaď. No, aby ne. Na heaveny, ale. Nejsou arty. Ty já či jsem už tam vždycky dostaneme hrozný rek. Grand Mouse, ty pit heavy. Heat on a nevím. Ok. Máme tady shiftejna, ta bude stejně nejdřív. Jo, budem podpořit. Jo, půjdem podpořit. Je to tak. A vidíš, tady se pak znát, jako. Co? A na kolik teďka jedeš, tak tu představu bych viděl. 33. 33? No, tak prosím, já nejdu 37, 38, no. Víčko trošku víš do těch jako pozic, co myslím, že by mohlo na té 4 být dobrý. Ta druhá věc tam nechcípnout, no. No a tady Gidl to je jiná. Chybí mě váš humor a chudělal té vtípečky. No jo. Jo, a ten Gidl si jede, ale ten tam má taky turbo, ne? Ale nějaký to brutální. Byl jako jiný pán, no. Nejde, jako když mu zapatama hoří. My tam roky najedem, ne? Takhle k ním, co? Jo, jo. Pojedeme jim tuhle stranu a uvidíme, jestli tady Chief odbouchá přes Woolly Down. Mohla být naše šance, že bychom ho tak nahodou. Je trošku překvapený, ne? Tak, jako jsem právě udělal. Dobrý jeden. No? Kdo? Teď kdo se skáče, ty vole, na to mouze. Doprvela, proč to dělá? Ty vole, co to bylo? Vím, takhle. Jo. Jo, dobrý, za nula. Ne. Pečko nebude chtít probít kamkoliv, určitě. No, ale pečke, jo. Tak když vystřelíš, jo? Jo. Můžu taky? Vystřelil, jo. Já ho nedal, škoda. A na pás jsem ti ho dal. Tak pojď. Jo, dal. Ne, jsi tíš jinýho. Máš... Ten měl jsem ránu na mouze. On to sají skrepil. Dobrý, dáme to... mouze. Jenom to SPčko, jestli, no, už asi nevykoukne, co? Teďka tady přesunil takhle, já si můžu, ale jenom hlídej to SPčko. No tak to SPčko, jo? Projel mi za mouze, nevidím ho. Vystřelnej? SPčko sleduju furt. Tady trošku vysvětlí. Dobrý. Já nevytržel, tady... střílel jsem, jo? Jo, dobrý. Nemáš zájače, čtyřko, vůbec tady myslím, že jako, si ti jako překážím, nebo co tady maleš, vole, a... Tam na pásiček, ty mouzička. Ještě můžu celovat, já jsem tady zamrtvoval, jo? Jo, dobrý. Jedem. Jo, můžeme. Řešeno všechno tady. Jo, jasně. To nejde, jo. Co stalo? Mě tam bral? Se to, nevotáčí se mi to, že? Ale absolutně. On tě držel, víš?
Ne, já myslím běž. Skákalo prase. Jo, mě tady taky hele teďka. Ale to je podle mě nějaká chyba přes mrtvole tady u nich, protože mi to dělalo hrozně. Já, to je hajzlik. Už si jdu pro tebe. Taky. Strašně tě chce. Ber ho. Já nemůžu, protože mi tady ten debel vytlačil. Já jsem na něj chtěl toho. Nepřijel. Dobrý. Mám ho. Mě tady vytlačila 2.77. Ne, fakt na prasáka vytlačila. No tak asi jsme to nějak dali, ne? Moc se dobrá hry. No a má E4, dostává strach. Joj, tak byla E4. Dobře tady, pojď se já třetí klíček tady někde ještě. No asi nikde, škoda. Grill hala, grill. Už nevymyslíme. Nevím, to by musel zařvat Lexa, hodím si to tady o něj, ty vole. Ne, jeď do toho grilla. Třeba ujde k tobě nějak, nebo vyjede divně. No tak tam asi už ani nedojedu, to už se si Leopard pořeší s 27. Si myslím, to mě všechny nevypne. Na to jim zůstalo moc zátek. No, dal jsem si trojčičku, takže jsem docela spokojený a papkaný. Já bych ještě netrefil ten grill, jak to nechceš. Spáchá harakiri. Ne, proč, ty vole? Už jsem si mohl dát rádu, to mě brzí. Ty jsi mohl dát kill, viď? Já to viděl, že jo. Já už jsem nabitý hečko, že bych ho tam prostě no, jebnul, když se rozjede. On to bohužel E4 taky měla, ne? 15-2, ale bylo by docela bavilo. Pěkná hra, chlapci, dobře hrál celý tým, ano, přesně tak. Přesně, když máš tým, který s tebou jede, tak je to úplně napohoněno. Ale zároveň si dovolím říct, že tohle je prostě zároveň to, co s E4 má, jako hrozně pomáhá těm ostatním. Že my jsme byli fakt první lidé, úplně u těch flanků a tlačili jsme na ně, nenechali jsme hrát, takže pak ty naši můžou hrát, že jo. Víš co, to je prostě... Je to tak. Je to tak, no. To je super, že jo, jsme se tam prostě pánili, jak jsme. Když mě třeba nikdo nestřílel, když mě viděli, protože do sidescrapu tě nikdo nestřílí. Jo, ale právě mě nic nedělali, ne? Takže to bude docela... No a robot to tam pak rozdal, no, prostě úplně neskutečně. Aby se neřekl. No robot, tak čiftej, no. No, on hraje s anonymizérem. Radši. Tak, dám si tenhle svůj hezký tančí. Hráš. Vždycky aspoň týr, ať vím, se vám měnit, víš? Desítky bych si dal. Desítky, o, takhle bys to držel, jo? Na té rečku. Pak si můžeme dát tu verzi 4. Já se dám teďka verzi 4. Nebo ne, já jsem s tou 6. Budu brečet a nadávat, ale jenom si 6. Já musím kvůli Iliu, jo. Skočím rychle na záchod, jo? Já to odpálím. Za 3, 2, 1. To stihne, dámy a pánové, to stihne, navíc TDčko. Můžeme být v pozadí, jak se říká, můžeme být ty šedé eminence. A jak jinak to tady chtít? A jsou kolik, já nemělám ani jeden klik. No, já vlastně nemůžu dělat úplně do toho tanku. No, ale to... Ta Tomova ta verze je taky fajn docela, no, ale Ilia Muromec, ale to je... Ilia, jak se říká. Zamíříme na klasickou TD pozici. Na středu a uvidíme, no. Tak jsme začali, chlapče. Nepochopím, kdykoliv nahezu já, vole, teda ty, taková... Já jsem počkal, tak, neboj. To se začíná tak po dvou hodinách, to, a když jdu já, tak to je snad... Našlo nám to tu bytu docela rychle, no. To máš předpuštěný, ty vole, snad to máš předpuštěný, Já půjde, jsem to měl před to, jak se to říká. Předpuštěný už, ano. Kam jde ještě, vole, to je strašné místo, hrozně. Ty vole... Juuu. Ty tady umřu, že? Prostě tady umřu, já to... Ty prdele, ne, nedělej mi to. Já ti si dělám.
piči, jsem mrtvej. Nejseš. O prdele už! Zasraný leopardi tady, vole. A přikryl jsem tě vlastním tělem. Děkuji ti. Ale kdyby ta Manticora byla co k čemu, jak jsme si mohli zahrát, jako strašně moc. Co to E4 tam má? Nevidím. Já to vidím pana Batmana. Já nevím, kam to šlo. Měl jsem úplně domířenej ho. Ještě je tam škodárna, jestli. Už jsem byl úplně domířenej a nedal jsem ho stejně, víš. Jo, líbí se mi, jak náš Eber svítí vyloženě. Nejvíc aktivní spotter, který jsem kdy v životě viděl. Teď lžu. Ty jdeš zase do práce, RUV, to je hnus, jak bambus, jo. Ty vole, Eber, nejaktivnější spotter. Pořiď si Ebra a buď vzadu, ve městě, zašitej, ideálně. Mhm, jasně, a už jsme v prdeli, víš? Pane Tome. Uhni mi. Když to... Ne. O, co mě trefil, vole. Nemá žádný warnier, vole, to nemůžeš... Vy stejně nechceš nikde hrát, že jo? Ať je ten náš tým ještě pasivnější, ty vole. Fakt by mě zajímalo, to ten Ever sam nějak převrátil a už na něj kliknul, ty vole, si. Se chci podívat. Co tam jako dělá? Jo, ona mi ho ne, ta hra mi ho ještě ani nenabídne. Ne, ne, on je tady zašitej, celou dobu. Dobrej, no. Ale taková pozice, kterou jako pak tedečka využívá, ale přiznám se, že jak to ty tedečka nahrajou, tak ji neumím moc uchopit, víš, že prostě nevím, jak zdrhnout střel z pozice, ještě takhle najedou. Ale když ti sem najedou, tak už nezdrhneš, protože odsázci mamláci tam vůbec nebyli, že jo? Jasně, no. Jako dalo by se být tam, kde jsou teďka s tím Krankwagnem, ale ten Krankwagen neměl být tady, ty vole. Ten to tam měl držet přes tu věž a pak by dávalo smysl, že bys byl tady zalezlej. Jo, no, je to tak, no, je to tak. Nesmysl. Je, tak to máš dále, říkal jsi tu čtyřkou verzi, jo? Jo. Jo, tak je čtyřka trošku, tak to mě baví. Si jedeš a neptáš se. Čvarda trošku, no. Trošku švanda tam, musím říct. Jakože na terečko dobrý, musím říct, dobrý. Viděl jak jsem. Ještě bych tomu tanku dal otočnou, ješ. Aspoň třeba, nemusí být celou otočnou, stačilo by, kdyby měl otočnou, já nevím, co na každou stranu, prostě na 180 mě uhel, no. Nesu. Bez brál taky ne. Myslím, že by mohli takhle dochnout trošku jako. Ty ono, vlevá, viď? To je koridor, co? Nevím, jak to vidíš ty, ale mi to přijde jako nejlepší řešení. Asi jo, ale bojím se, že tam bude ten číp, no. A uvidíme. Asi bude, no, když tam bude, jak nevím, jsme rád, jo. Nejlepší bude prostě, čiž ten na té mapě je, co si dá zdělat. Říkal zleva, viď? Jo, já jsem tu mám, že to je rychlejší, kde jsem. No tak ho pod tím. Ještě mi to teda nikdy nevypeklo, se přiznám. A teď. Jo, teď jsem chtěl říct, jo. Je všechno je jedno, poprvé. A úplně já. Jadam! Jde tam ten šíf. Já to věděl, bo. Ano, už taky ne. To? My jsme ho trefili teď, ale až tam to jede. Jdu na gold už rovnou.
Že on... Ty vole, ono celou dobu ho spotí. No, asi to se rozumí. To nevadí, my na tu pozici budeme dřít, ne, než on. Budem, protože on tam teď nedojel. Ale bude důležitý, jestli ho nepustit, no. No, aby ho jel tak, pojď, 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 no. Nejdu se zora, půjdu rovnou. No, já pojdu se zora, či to, no. Nechme je vyjet. Tak prý ne. Když to bude zkoušet ještě, dobře. Tam to nedám. Ne, to si snad... Ten Conqueror dělá ze mě kozy, ne? No. Co je další, pojvo. Tak asi na ně vyjedem, naťka. Jo, jedu. Jich je nejlepší přejet, prostě. Dobře, teď. Už teď víš, že přestřelil. Kde tam ještě cíl ze zhora, nevíš? Jo, Leopard. Je, nejbej se, nejbej se. Dobrý. Nak, nak, ten Arví je úplně skvělej. Jo, ale to mě fakt chyběl. Jaj! Ty vole, co se ti to stalo, chlapče? Ne, ne, všim jako to možný, jo, jestli jim to takhle povedlo. Děláš si prdel, nevím. Tebe taky zapálil, jo? Jo, já nemám, no, bohužel. Já jsem naštěstí měl, no. Jak to? Tak grill, jo? Tebe? Jo. Mě taky grill, no. Jsou největší je borci, prostě, jo. Je prostě dobrý, no. Taky víkám, volá se, jo. No nevím, ten náhoda jak svině, že zapálí dva. Zapálíš dva v jedném tom, ty jo. Tak nás tady zastaví jeden blbec, co? Ale dobrý, jako jinak to bylo hezká game, no, chvíle. Mm-hmm. Jo, tam ho mám. Dej ho hečem. Já netrefil, jo, neprosil. Nabíjím, nabíjím, nabíjím. Ne, kam je? Škoda. Ten je nahoře. Tamhle ten Leopard. Tak nic, no. Prostě já jsem úplně papírový dneska, hele. Mně přijde. Tak, víš co, mě zapálil ten borec a taky mi to jako neudělalo úplně mňam mňam bříšku, ty vole. Tak pojď hečkem. 3, 2, pojď, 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 pojď. Ne, neujíždí mi, vole, grilla. Ale trefil, sakra. Leopard je vidět, jo? Ten zlobivej kluk. Nemám vůbec nic, jsem daleko, víš. Ty vole! Já mám smůlu, pardon, že jsem zprostý, ale to už se nedá říct jinak. Já ho prostě nevybiju. Já mám mega smůlu, já už tady měl. Ty tady všichni chtějí. Prostě to jdu. A ty na mě určitě vybije, jestli budu stát dlouho, no. Pošli hečka, vole. Jak to na to jebe furt. Tuši, no. Co máte, fel, škoda. Jebe ještě foš. Dobrý, debil, už to vidí foš. Ty vole, stop ty rádi kolí. Já prostě netrefil nic. Já mám smůlu. Já taky. Musím jet, jsem se vybál, jak mě zapálil. Musím mě teďka dožere určitě. Já už prostě, teď chci důle, už to sere, někdo budu zapít, vole.
Ne, možná prostě trefil nedá, toho leoparda na sledáčka. Prostě nedá, prostě nedá. Tak už jedou ty vole tady všichni hrdinové, vole. Já už to... Jak skočil, já na tebe zrovna koukám. Já už jsem prostě myslel, že jo, víš, to se dalo. Prostě jsem netrefil, no. Ale jinak to bylo hezký, i s tím šífem, to bylo hezký. Ten musel hodně nadávat, ty, jsem to zahrál. To je, vej. Ale myslel si, že to bude dobrý, asi. No. Tak já ještě uvidím, jestli jsem naslepo netrefil i toho Ebra, ale myslím si, že ne. No. Myslím si, že ale Leoparda, jo. Dobře to je. Ne, dobře, já bohužel jsem 14 let. A jsem bohužel, jak jsi slyšel asi často v téhle hře, hodněkrát brečel, ne, protože jsem prostě pořád měl. Dal bych to ještě jednou, potřebujeme nějakou, aby jich bylo víc na blízko a nezapalovali mě třeba. No, tak 2400 a... Ne, tak to bylo jenom jednou. Ale Leopard dostal, no. Leopard dostal 6 kýlek na slepáčka. Dobře jsme to udělali, ale opu, jako myslím si, že tady... Byli všichni spokojení. Tak co? No zapírám, neboj. Jo, už jsi zdal hasiče? Já jdu na ruský stůl hasičák, blázky, že se nepozím. Pak často hodíš, že potřebuješ hasičák? Ne, no, myslím si, že to bylo poprvé, ale že jsme hořili zrovna dva, už mě to začíná přesvědčovat. Ty jo, to taky vyděsilo, jo, docela. Ten kuk jako věděl asi, co dělá, nebo já nevím. Ty vole, fuj, budu úplně zatřásnout, tady má hovno dvě čárky. To je hrozná představa. Hrozná představa, co pro to musel udělat. Iris 2016. Ty bláho. Ty bláho. Mňam, mňam, mňam. Kamerem, kamerem, a neříkej, že levá, že to je strašně. Ne, jedu střed, tadyhle. To je tam vždycky můžeš, jo? No, no. Ale není nic, co by nás vyplo na ránu, teoretiče, teda po dnešku nemůžu říct, že i ty 59 ale, na ránu, víš co. Tadyhle zatím se zastavíme a budeme střílet doleva i doprava, jo? Já jsem si nabil hečko, rozstřelím ty. Jo, vrata. Vrata a ty to tam hned do nich napereš, jo? Okej, okej. Pojď. Tamhle, jo. A kde seš? Poměřuju. Nevím, kur má jel, ale nevěděl jsem ho teda, bohužel. Sorry, kamaráde, ten byl za nějakým jako dolíkem nebo ničím. No, nějaký mazanej, to je nějaký mazanej tým, anebo my jsme přijeli až moc pozdě, no. Možná pomalejší, než jsem čekal, ale tak s Projectem tady jaký nebyl nějak extra brzo, jo. Vyčkám si, můj čas přijde, tady někdo projede a já se teďka potřebuji podrbat a nebudu držet myš, ojejeje. To by si proč to zacouvalo, no. Jo, viď. Tak rád, protože to nemůžu úplně Kde je? Kde je ten míč? Kde je ten míč? Užitko, koukni. Mohli by je víc tlačit, nebo nějak... Ale byl prostě tam jako na net, jo? Myslíš? Je, no, zatím jo. Proč? Spoustu tanků, o kterých nevíme, vole. Já myslím jenom jako na druhou stranu toho hangáru, víš? Co tam uděláš? Pravda. Tím bych vyčkal, uvidíme. Ale tak proč je to odjelo? Teď můžeš podporovat tam. Čítámhle, proč je to, no? Jo. Jo, podporuj ty. Teď by možná mohl být ten čas, pojď. Na tu 268. No pojď ty, tak jsem mířil to početu, tak počkej, už s tebou, no. A svítil jsem, tak já tady budu stát. Už nejedu, jo. Mhm.
tyma nevím, no, s tím bridgetem v zádech. Já jí dingnu. Koho, 268? Knák, knák, wow. Ty vole, jak to je sedmu? Je sedmu na zadní kolečko. Ding. Pohoda, to není takhle dinga, je vole, ty je sedmi, jo. Jen takhle stůj, knák, knák, wow. To může stát celý den, klidně. Jo, já to jdu zatáhnout na toho pročiťáka. Mě zatáhni, no. A tady už je mrtvá ta vaše sestra. Proč je to ale leopard? Nám jdou po grillovi. Už nám budou dozad, jo? Za chvíli ti budou střílet dozad. Mě řekni, jo, že budu střílet dozad. No, asi za 3, 2, 1. Já tady musím hlídat tu víš. Tadyhle je docela farma, jako. Jo, já tady hlídám jesedmu, víš, to dáš. To už nebude potřeba, to bude na tu farmu teda. No už jsme píči, no. Už není žádná farma, nikdo to nám nezvíš. Už jedu do prdele, no. Tak pojď vyhrát tuhle jednu stranu, prostě, pojď pomoct tady, no. Kurník, to jsme teďka možná prokaučovali. Hele, pojď je tady pomoct zatlačit ještě, no. Tak. Tak už nic se, ale. Pojď, musíme jet. Vaše zosmou už je tady, vole, zpátky. Já neprobil, vole, jo. Já jedu furt, ale už jsem mrtvý, jo. Už taky, už teďka jedno se. Ha! To je for, vole. Jsem měl nabít hity, blbec. 5-7, pojď ještě. Žiješ ještě jedna, už na jo. Jsem tu sraločka. Pojď, rozmál jsem to nějakýho brouka, ty vole. Ty bylo to ještě vyhratelný. To je strašidelný, co jsme to otočili, jako zpět jedna. Jako vážně? Já, jak ti vzal jen tak? No tak nic no, to jsem podělal. Škoda, škoda. Mě vzal úplně na nic, viď? Mám tě strach o teda tak, že přišel pancíř, nebo já nevím. Viď? Spíš mě sere, že to, když nemáš nabitý hity, tak mně přijde, že to neprobíjí nic, no. Jo. A to, že máš 290 pene? No já jsem, základu, no jasně, tak... no, já jsem neprobil, hele, do pokutu 268. To mě zabrzelo. A APčkem, a to jsem mi trefil kamkoliv do boku, ne? To podle mě přespásí. Já jsem APčkem do zadního kolečka neprobil ISM. Taky hezký. Když mi přišlo tak to, jaký... má, tak to má být prostě. Tak to má prostě být. Velmi podivný mi to přišlo. Tak, jdu si na poslední game. A... jo. Co vy na to, pane Tome? Pan Tom loví ve svém análu. Hala no, hledám, ty vole, nevěděl jsem jí, tak nic, tak alternativa. Mě potřebuje poslední dobou hledat v té garáž, nemá posádku, nemá posádku, tak. Ne, fakt, já jsem se na to fakt nikdy nezvyk, hele. Já v tom nedokážu prostě vyčíst ten tank. To je pravda, že veškerý mody už aplikovali, tenhle zatím ne. No, to jako přece přikrylo... nezajímá, jestli to má nebo nemá posádku. No právě, mě to hlavně přikryje vždycky jako obrys toho tanku, ten výrazný nápis, že jo, a pak prostě... A on tam ještě jiný nápis, buď je nemá posádku, anebo ještě něco, že jo, by to bylo jako víc dementní, že jo. Připraveno k bitvě, myslím, že tam je, nebo něco takovýho, nebo prostě něco úplně nesmyslný. Tak super, Rerové.
nechceš nikde. Co se stalo? Spíše no, říká, že je super živý, uvidíš, jo. Jo, no to paráda. Pětáčko je pětáčko. Alexič, to je úplně skvělej styl, tohle to se nehrozně líbí. Ten drak, viď? Jsme teď už nevím, za co jsme ho dostali, ale jsem za něj hrozně rád. Nespomínáš, co to bylo? Nebo to byl první Battle Pass? Nějaký Battle Pass možná, no. Asi jo, Battle Pass. Jo, nebo Vánoce možná. Krabičky, ne, Vánoce, možná, že krabičky, Vánoce, no, no. To je se brá jste, ale už vím, že to bylo super, no. A ten krán je dobrý, to musím říct, že to se jim povedlo. Je hezčí, no, prostě. Tak furt lepší než ten jeřáb, nebo co tam není. No to nikdy, ale tohle je fajn. Takže vypadá líp, než vypadá. Z55, jeď. No, sorry, to pak ji nepojedu na druhou stranu. Jeď, vůbec tam nekoukej, ty vole, jeď. Mám rád, ty vole, kozel. Krabičky píše Hero, tak jo, díky Hero. Krabičky, díky Hero, ale já jsem si právě neslyšel, že to asi z krabiček. Já se posedu z té VZ. To no tak nemůže, ty vole. Nemůžu pochopit, že jsi rychlejší, vej. No. Teď se zastaví, protože se tam rozsvítil tank a... No jasně. A jde tak? Debil, to je debil. Pojedem tam? To je debil. Chceš tam jet? Tam. Nejmáš. Ale J7 jede dolem, tak jeďme. No. Já nám třeba potřebu přikryt, víš o to dá. Jedu, ne se to jede taky. Bok máme obsazené, nemělo 11. A zatím svítí jenom 111, takže no. Pojďme. FVčko, nebojíme. Toho upálí, zaživa. Krán, pojď. A scákat. Tak sráme, já už jedu, jo. No potřebuju to, ale jo. To se nesoustředili jenom na mě. A jí netrefil. Já to podělal. Já jsem se nevšiml toho pětáčka, jestli zlevo. Teď bohužel tam nemám jako tam pálet, no. Čistří pětáčku můžu. Tak bohužel jsem mrtvý asi. Kryj mě. Přikryj mě. Tě nestřílí jako leču. Dobrý, dostal jsem sice damage, ale jsem se dá ještě žít. A tady vám vlastně situace nepomůžu teda, no. Dobrý, jde. Je odstřelový ze zdola, že jo, takže... Když bude vystřelit ten krán, tak bych na ní nejel. No asi ne. Oni už nejedou ze spora, že už se nebudou moc soustředit teďka jenom. Jo, takže jdem na to, pojď, jdem na to, pojď, jdem na to. Ježíš pás. Dobrý, jdem. Počkej, já první, já tě nevím, kde. Tě, no. Do píči E4, jo, ještě. Mám ještě dvě, jo. Super, dej mu jednu. Bum, bum. Mdl dvě, jo. Já ho zapálím do vany, jo. Ať schoří, hajzu. To by to krásné, no. To stává trošku, no. Blbý, teď je v lepší pozici než my. Není. Aha, on otočí věž, to je vůl. Zas takhle naslepo se mu asi trefit ani nemohl. Ty jo, musíš jet, hele, asi chci nějakou domeč. Já jediný jsem netrfil, grill tam je, jo. Teď mě dingdu. Vidím se na plé. Nabídnu se. Ten loupar by to vyřešit, ne? Jo, tamhle je. Jaj, takový low roll, jo. Já mu ho nedal. Kváč, ty vole. Hele, ta E4, co jako, no, my už ji vyřešili. Dolu se jim nechtělo, vej. Máme tady Badger. Good game, ale tak jo, zatlačili jsme rychle, no.
mám tam jenom dvojku z toho vytahanou, takže... Taky no, on má 100, 2 kily. Takže dobrý. Jo, děkujeme, Nové, děkujem. Tyjo, tak tomu Badgerovi nikdy nedojedu, vole. Sra, no. Už tam jde Leoparda TV, pol, takže musím se s ním poradit. Jo, on se snažil ujet, to je blbec. Pro Artinku chtěl. Co ženou mi, jo? Se jo, vej. To si skočím. Jump! No tak jo, dámstvo, panstvo, děkujeme moc za sledování, dneska to bude všechno. Díky moc, dobrou noc a zase příště. Čau.